Ještě předtím, než definitivně skončí prázdniny, tak tu pro vás mám nějaké ty novinky z YouTube. Jdeme na ně. Čau, já jsem Erorik a vítejte u dalšího dílu Tubrovin. YouTube přišel s novinkou, kde se nově vaše odkazy na sociální sítě, e-shopy a jiné weby budou zobrazovat už jen na vašem kanále, a to v záložce informace. Na banneru vašeho kanálu, jak to bylo doposud, se odkazy již zobrazovat nebudou. Pozitivem může být to, že zde můžete přidat až 14 odkazů. YouTube opět podle zkušenosti bude něco rušit a zakazovat. Od 28. srpna 2023 nebudou odkazy v komentářích a popisech u Shorts videí rozkliknutelné. Důvodem je zneužívání tvůrců těchto funkčních odkazů ke spamu a podvodům a z toho důvodu se YouTube rozhodl funkci zrušit. YouTube Music nově dostává integraci Shorts. Samotná sekce dostala v češtině název Ukázky. Můžete se tam také podívat přímo na Shorts videa, kde byla hudba použita. Nadmíru toho si můžete hudbu přehrát, přidat do seznamu k přehrávání a samozřejmě i lajkovat. Každopádně to by bylo od nás pro dnešní YouTuberovin všechno. Pokud se vám video líbilo, tak ho samozřejmě nezapomeňte ohodnotit lajkem, no a pokud byste chtěli více novinejší informací ze světa sociálních sítí, tak nezapomeňte odebírat tento kanál. Já se s vámi loučím a vidím se někdy příště u dalšího videa. Zatím, ahoj!